Jádro nebo obnovitelné zdroje? Obnovitelné zdroje, ale také jádro. Vlak nebo letadlo? Někdy letadlo, někdy vlak. Euro nebo koruna? Euro stejně jednou přijde. Kryptoměny nebo akcie? Akcie. Havel nebo Masaryk? Oba dva. Scholz nebo Macron? No, něco lepšího. Město nebo vesnice? Já jsem z města, ale rád jezdím na vesnici. Pražský hrad nebo Lány? No, Pražský hrad. Cash nebo kartou? Kartou. Apple nebo Android? Já používám Android.